Asi mi dáte za pravdu, že když už jsme se něco naučili a něco jsme si procvičili, tak asi máme taky nárok na to si chvilečku hrát. Pojďme si tedy hrát. A já nazdílím další z aktivit. Pojďme domů, opustíme tuto aktivitu a já spustím řádění příšerek. Nicméně nejdříve nesmíme zapomenout na sdílet. Protože teď v současné době ještě žáci vůbec ani neví, že mám pro ně připravenou nějakou další aktivitu. A teď už je čas zase nazdílet žákům odkaz na hraní si s příšerkami. Opět bude odkaz vložen do Teamsu, do příslušného kanálu. Já ho opět vyhledám. Tak, to je ono. Máme nazdíleno. Výborně. A v okamžiku zase, když se podívám do Teamsu a do toho našeho příslušného kanálu, vidíte, společné zábavné procvičování je připraveno a žáci zase mohou se mi tedy do toho prostředí přihlásit. Dovolila bych si vás ale upozornit, že tentokrát to nejde bez přítomnosti učitele, tady tato aktivita. Takže já jako učitel všechno připravím, nastavím a přihlášení žáci si tedy budou moct hrát. Odstartuji pro třídu. Výborně. Eventuálně jsou tady jejich přihlašovací údaje. Já věřím tomu, že budou vědět. Zase zkusím chvilečku počkat, až se mi žáci přihlásí. V okamžiku, kdy máme do aktivity už přihlášené žáky, tak je učitel rozdělí do týmu. Já tady mám dneska 3 žáky, tak klidně nechám soutěžit každého za sebe a každý bude v jednom jediném týmu. Každý dostal tedy přidělenou příšerku a s každým získaným bodem se příšerka bude trošičku více líhnout. Až se vylíhne příšerka, tak dotyčný žák vyhrál. Odstartuji kvíz. Tak, výborně. A už mají žáci připravené otázky, pochopitelně na zlomky, jak jinak. Dneska se věnujeme zlomkům a vidíme, Ivča už zvolila první správnou otázku, Kája také. Tak, další správná, prostřední. A Paolo už má taky správnou. Tak uvidíme, zdá se, že máme šikovné žáky, žádná špatná odpověď. Kdyby byla špatná odpověď, dojde k zatřesení toho nevylíhnutého vajíčka. Ano, jako třeba teď jste mohli vidět. A to ale znamená, že dotyčný žák může samozřejmě pokračovat dál, ale už s menším procentem úspěšnosti. My už tedy máme 2 příšerky vylíhnuté a počkáme ještě na žáka posledního, aby nebyl smutný, že jsme ho nějakým způsobem obešli a nedali jsme mu dostatečné množství času. A výborně, vidíte, už máme celou tu naši soutěž tedy hotovou, připravenou. 5 vteřin slávy pro vítěznou příšerku. No a pojďme se podívat, co všechno nám ještě to vyhodnocení umožňuje. Například tedy vidím, že žák, který jako první měl vylíhnutou příšerku, byl 100% úspěšný a byl hotový za 20 vteřin. Druhý žák opět 100% úspěšný za 27 vteřin. No a třetí žák chvilečku váhal, úspěšnost byla 66%, 52 vteřin. Nicméně, to ještě není všechno, co nám tady ten software umožňuje. My se totiž můžeme podívat celkově na to, jaké otázky byly zadány a jakým způsobem vlastně žáci odpovídali. Takže například vidím, že jednu polovinu všichni žáci věděli, že jsou 2/4. Krom toho, že vidíme zadání, vidíme nabízené odpovědi a koláč úspěšnosti. Takže první otázka byla zodpovězena všemi správně, druhá také a s tou třetí tam byl trošičku problém. Mě jako učiteli to samozřejmě dává obrovskou zpětnou vazbu, abych viděla, na co se mám ještě při své výuce zaměřit.